Před pár měsícema jsem točil video o medvědím česneku tady na břehu tohohle potoka. Dneska už by to tady nikdo nepoznal, protože česnek už odkvet. Už tedy zbývá jenom pár nažloutlých lupínků, někde jsem tam ještě zelen, ale nikdo by ho tady ani pořádně nehledal. Chce to udělat si značky, pokud na takový místo natrefíte a chodíte tam často. Chce to udělat si značky a potom po zbytek roku můžete vyhrabávat takovýhle cibulky česneku a můžete vesele celý rok baštit. Nemůžete si ho splést, když promnete cibulky v ruce. Cítíte silnou česnekovou vůni. Teď ještě tady nějaký lupínka jsou, ale za měsíc už tady nebude vůbec nic. Takže to chce si takhle píchnout klacík, abyste pozdějiš na podzim nebo v zimě, nebo hodně brzo na jaře, abyste si mohli dát medvědí česnek, protože je výborný a zdravý. Vidíte, tady prostě by ho nikdo nehledal. Tady jsou zbytky.